Ahoj děti, probíráme stranu 52, nadepsanou E5 a jdeme na čtvrté cvičení. Prosím, kdo mi přečte zadání? Je všichni? Tak jo, tak jdem na to. Děkuju, jsem rád, že tady tu předložku se slovem jste přečetli najednou, v řadě. Tak pokračovat v řadě. Matýsek tady uvažuje minus 2 plus 0, minus 2 plus 0, takže ta řada je minus 2 plus 0, minus 2 plus 0. Rozumíte, jak budete teďka pokračovat? Ano, minus 2 plus 0, minus 2 plus 0. Tak, samostatně pokračujte v řadě i v té druhé. No a za chvíli si ukážeme řešení, porovnáme si ho. Tak, fajn, máme hotovo. Tak tohle bychom moc neviděli, tak to trošku zmenšíme. Tak, minus 2 plus 0, takže minus 2 plus 0, minus 2 plus 0, minus 2, plus 0. Máte to taky tak? Bez va. Druhá řada, ta je náročnější, minus 3 plus 2, minus 3 plus 2, takže 20, minus 3 plus 2, minus 3 plus 2. A teďka, minus 3, 15, plus 2, 17, minus 3, 14, plus 2, 16, minus 3, 13, Plus 2, 15. Výborně. No a po téhle kontrole mě napadá, co kdyby vy jste si vymysleli nějakou buď vlastní řadu a někomu dali první číslo, aby počítal v té řadě podle vašeho zadání, anebo složili takovouhle řadu a někdo přemýšlel, jak jste to vlastně mysleli. Jak má pokračovat dál? To by mohlo být také zajímavé.